Dobrý den, je tady moje první seznamovací video, jestli to je Pelny, můj kanál, je Martin Pelny. Pojď Matějovský, tak a můžeme začít. Rozhodl jsem se, že na první video se zahraju PES a rozhodl jsem se hrát za Spartu. Pro Šinsoky 2014 a rozhodl jsem se hrát za Spartu proti Baru Michov. Pojď ještě platit to lafatou teda. No teď pěkně zkazil teda švačka nikdo. Pojď kadešábek. Zkus to napálit. Ty vodu, no co je bezpečný, ale ne, tolik aby... No něco zasahovat. Tak... Zahraju si jenom poločas, protože bych to velmi bez stíhal. A potom se zahraju Minecraft. Skončím to. Zahraju Minecraft. Jo. A těch pár minut se zahraju Minecraft. A na zbytek videa věnuju nájezdu. Pojď to vachasky, tyjo. Zase mám jinak góla. To je samý. Teď! Ty on to netrefil. No přeskakuje na mě. Mám Jukiči dobrý. Ne, mě neprojde. No tak to... Matějovský. Trafata. Lopata. Cesky. Po centr. Ty vodu. Lopata, lopata. Miller. Teď krejčí pěkně a to je dobře, to je ty třič, okej. Když to potřebuje, tak jednu vrací, boj pro světlí, všechno možné. Chci vydržet mi to základní sestavy podle mě. Ježiši, to narodil, bratak. To je to Tak když ho čím dál víc nesnáším. Pes. To fata. Tak teď krejčí. Jo! Yes! Aspoň, že se dal góla. Mám jen 5 minut lidi. Ještě stíhat. No. Já takhle to tak nebudu prostě. Pár minut věnuju tréninku. Stání penalt. Pojďte se. Pojď poslední znovu natání penalt. A skončím. Video. Pojď Matějovský, vidíte, vácha. To lafata. A 121 minut, to budu rozsílat dobře. To pěkně přikryl. Už tam ještě jeden klejčí, to byl na druhej. Ty vado, tyč! Bude konec, jo, je konec. A ještě tam no, takže pojď se odumím. No, teď nevím, jestli to odklíčkovat, takže budu muset máknout lidi. Jedem. No, ještě 3 minuty, to je ještě času dost. To budu úplně podě. Tím všech 3 minut budu věnovat chytání penalt. Mám končit pár minut, ne 3, pár minut. A budu věnovat penaltám. Abyste nemohli smát jak film. No, penalt. No,
nějaký nauváčská mušema. Nevím, jestli jsem to už překladne. Můžu ty penalty. A ty posledních. Budu jmenovat penalta. Ruku. Jasně. Trénink. Teď to. Kýmečo. No. Tak. Penalty to zkouším. Jasně. Chápu. Penalty. Jsem to chytil, jde. Kopletám. No, taky vidíte. Vidíte, jak úplně strašně neumím penalty, vám se zakopu. Co tam? Jo. Tam to. Takže 5 penalt bylo na chytání. Najde. Jsem penalt byl na chytání. Negybá třetí už. Pojďte tam. Čtvrtá. Pátá. Poslední. Tam. Šestá. Tak. Celý penalt, může se stíhat. Minutu na to mám. Pálím, tady mi penalta. Tady na druhou. To je hlavní. Ach jo. Dobrý. A třetí. To zase přepálil. Čtvrtá. Ježiši, pátá. Taky to tam napálím. A potom se bude hlavně na Simpson. To je šestá. Sedmá, na to napálím. Tam. Takže 2 dobra.